Dnešní video bude velmi krátké a proto ho prosím dokoukejte až do konce. Obsahuje spoustu důležitých informací o věcech, kterým bychom v České republice rádi předešli. Přeji příjemnou podívanou. Vypadá to, že koronavirus v Evropě pořád nepolevuje. Co ale polevuje, je už tak chatrná maďarská demokracie. Co se tady vlastně stalo, děje a bude dít? Maďarská vláda se rozhodla pro poněkud netradiční způsob řešení problému. V zásadě tam nastolil autoritářský režim, který má být na dobu neurčitou. Konkrétně má fungovat na základě dekretů, které vláda nemusí předkládat poslancům. Připravuje se zákon, který má trestat šíření poplašných a falešných zpráv až několika lety vězení. Jenže co je a není poplašná zpráva, rozhoduje opět jen taťka Viktor. To jen povede k další autocenzuře a novináři se budou bát psát vyváženě. 140 státních podniků má převzít armáda, v polovině z nich už je. Mezi tyto podniky patří třeba ropná společnost MOL, jaderné elektrárny nebo Budapeštská burza. Nyní tedy nastává otázka. Je situace s koronavirem v Maďarsku tak špatná, aby museli podniky přebírat vojáci, nastávala autocenzura a byl odstaven parlament? Mimochodem, v Maďarsku mají k 28.3. oficiálně 343 potvrzených případů. Vpravo nahoře jsem pro vás připravil anketu. Nyní na téma, zda jsou opatření maďarské vlády adekvátní. Toto bude k dnešnímu krátkému videu všechno. Jsem moc rád, že jste ho dokoukali až sem. Moc ocením, když budete video sdílet. Také nezapomeňte dát like a odběr pro další keci a názor liberála. Zatím ahoj.